Ahoj děti, strana nadepsaná O, prázdný obdelník je zakončena čtvrtým cvičením. Prosím, přečteme společně. Přečti a napiš řádek. Dobře, takže tady přečtu to slovo. Ola. A budu do řádku opisovat. Takže pozor, vynechám mezeru a tady do toho domečku opíšu slovo ola. Takže nejdříve o a potom slabiku la, motil, kytička a. A ještě tady mám jednu mezeru, takže ještě jednou to napíšu. O, Fine. Dál přečtu. A pozor, je tady vykřičník, tak musím volat. Olo. Takže na tu olu volám. Olo. Tak. O. -lo. A protože jsem volal, tak tam napíšu vykřičník od zhora dolů, ne až dolů na linku a tady na té lince tečku. Vykřičník. No více mi toho tady nevejde. Podívám se na řešení, porovnám to s řešením. Ano, výborně. Třikrát ola. Ano, jednou, dvakrát, třikrát a tady dvakrát olo. Já jsem to, tady se mi nepovedlo to o. No, tak vám se to určitě povede daleko lépe. Dejte se do práce.